Schoulit se do sebe jako na začátku. Zradovat se, otřepat se jako z vody, když vyleze, zavinout se, ostny styčit a spát. Jako před zrozením být spolu, jako z dvojčat a čumáčky se dotýkat v prenatálním stavu. Jako být žebřík jeho postranice, co nejvíc příčů mezi sebou mít a být tak spolu. Jako suk v prknu v tobě být, jako košťál v hlávce v tobě být, být s tebou zelí. Byl Ivan Martin Rose. Můžete mu zatleskat. Nahoru, dolů, sem. Záznam z říjnového představení o lásce a hospodě. A zároveň fotografie z naší společné cesty do Brna na EKG, kde my hostujeme v Hadivadle čas od času. A kde si mistr četl tuhle knížku? Svou oblíbenou říkal, že už ji čte po 12. Jo, a vedle v tom kupe je ten skautský vedoucí 40-letý. Ano, a Mán jsme mu rozbili hubu, ale pojďme dál. Tohle je... On měl takovou uniformu, byl mu tak jako nám. A měl takovou tu skautskou uniformu s těmi odznáčky. No, my jsme si o něm pořád povídali s Járou a tam jede a mistr tak poslouchal a asi po 5 minutách říkal, tak mu rozbijeme držku. To jsme teda neudělali, nakonec neměli jsme ty koule. No, takže tohle je EKG Surrealistické Vánoce, je to první EKG, které neobsahuje implicitně lásku ve svém názvu, nicméně ta je samozřejmě obsažena v těch Vánocích. My s Jaroslavem Rudišem, protože jsme v podstatě partnerská dvojice, umělecká, tak takový vztah dlouhodobý. Je to velice podobné prostě tomu, co zažíváte v rodinách, včetně těch periodických krizí a zase naopak jakoby těch šťastných dob. A my vždycky prostě si uděláme nějaké Vánoce, měli jsme už kubistické Vánoce, že jo? Jako... Měli jsme i pěkné Vánoce, jednou hezké Vánoce jsme taky měli. A to už je dávno. Ne, protože ono, že lidi chtějí, aby byly hezký a většinou nejsou, protože vždycky, třeba u nás vždycky to bylo doma, že tatínek říkal, a teď jako od šestí večer, na štědrý večer, se nebudeme na sebe zlí, říkal vždycky. No a to je, jo, a to je právě strašně, znáš to je obtížný potom. No a teď 3 dny to vydrží. Jo, jako bejt na své hodnej, no. Navíc. No, na příští rok my plánujeme šťastné a veselé, ale na letošek právě připadly ty surrealistické. Takže co se tady bude dít, kromě textu, které tady zazní a celé řady hostů, tak se tady bude pravděpodobně zjevovat neurčitý fenomén. A my mu pracovně říkáme idiot loci. A on původně se začal zjevovat zejména v oblasti Vinohrad, nějakou dobu strašil v Malém vinohradském divadle, nyní se začíná objevovat v Arše. Já nevím, jestli znáte etymologii slova idiot, znamená to soukromník řecky, ale v podstatě je to fenomén, který se objevuje ne úplně v otevřeném prostranství, ale v takových, jako řekněme, poloveřejných prostorech, jako je divadlo právě. My tady idioty loci dost často potkáváme, zejména když už končíme na baru kolem té 1., 2. hodiny ráno. Někdy máme dokonce pocit, že se sami tím fenoménem stáváme. A i dnes je možné, že se na pódiu začnou dít divné věci. Tedy my nerozumíme, my nejsme na ně sami s Igorem připravený. Jo? Nikdo jim nerozumí, nicméně idiot loci je plachý fenomén, který se zjeví a zase zmizí. Takže kdyby se tady děli divné věci, je to ten idiot, prostě nejsme to my. Necháme to proběhnout a on zase zmizí. Pokud by pak někoho zajímala ještě etymologie slova kretén, tak to můžu také soukromně říct. To už je to zajímavé, že to souvisí s těmi Vánocemi trošku, že jo, ten kreten. Ale to tak jako... Ale, no, ale o Vánocích by se to říkat nemělo. Nemělo by se to říkat, ne. Tak. Nemělo, takže... je to hezký svátek. Mimochodem, vy víte, že tohle je výjimečná situace i pro nás. To pódium je pro nás příliš velké. Ono tady teda dneska bude asi 25 hostů, jak jsme to spočítali. Ano, my jsme zkoušeli rychlé přesuny z různých míst pódia, ale trvá to trošku? Trvá to, no, počítám do 10 napočítám, než to přeběhneš. Protože vy víte, že my jsme normálně v tom malém chlívečku tam vedle, kde nám je samozřejmě jakoby líp. Ale teď to tady prostě zkusíme a aby jsme to nezdržovali, protože ty přesuny vyžadují jako nějakou určitou energii. My jsme cvičili předtím, včera jsme byli v sauně, dneska... Ale nemusíš to dělat. My si vždycky sázíme, kdo udělá víc kliků. Já jich dělám 52,
A Igor jeden. Ale teďka pojedeme, Igor rovnou tady teďka zůstane. Vy mu můžete jako zatleskat. Jo, Igora, my musíme přivítat ještě na internetu všechny ty samotáře. Počkej, je idiot i samotář? Když jsi to říkal, že to je soukromník, možná by to... Ne. Já myslím, že ne úplně. Nutně. Ne, nutně. No pojďme mávat všem kamarádům. Tak, ano. Protože my jsme online teďka a stěrače zapíráme. Máváme samozřejmě také našemu ministru kultury. Doberou nás zpátky, bylo nám všem s vámi hezky. Všem hokejistům, kteří už asi nikdy na Floridu, kde nepřijdou. Má ten byt, mu taky máváme. Tak, a vítáme dalšího budoucího ministra kultury. A máváme mu všude tam, kde má své byty. O který zatím nevíme. Takže, no... A Bobošíkový má... No, nic. Dobrý, takže jedeme a Igor tady rovnou teďka zůstane a přečte vám svoji povídku, kterou napsal teďka během našeho společného pobytu v Berlíně, kde jsme se zase potkali po čase a kde vlastně tenhle pořad kdysi před mnoha a mnoha lety vznikl. Můžete Igorovi zatleskat, já to vždycky jako říkám takový, no to zní tak jako blbě, jo, ale jako aby se mu líp jako startoval, tak můžete mu zatleskat. Igor Malijevský. Vy nevíte teďka, na co jste se chytli. To je test publika, došlo k takzvané aplaudaci precox, tedy předčasnému aplauzu. A není to nic vážného, nezralému publiku se dostává běžně. Život vás vyléčí, až takhle zatleskáte několika politikům, kteří potom budou skutečně zvoleni, tak vás ta aplaudacia precox přejde. Takže na konci už netleskejte, už jste si to vybrali. Povídka se jmenuje Kolo a dovolil bych si ji speciálně věnovat Františce Lachmanové. Tam na konci světa, na který ve skutečnosti narazíš vždycky někde ve středu metropole, tak jako největší ticho a bezvětří je v oku hurikánu, tam na kraji všech životů, v krajině duší, které minuli svůj vlastní osud z nejrůznějších důvodů, z jakých už můžeš svůj vlastní osud minout, třeba že na tebe na Štědrý den nezbylo olovo, nebo se někde zakecáš, nebo máš prostě jen moc práce, nebo málo odvahy, anebo ho prostě tak nějak vesele a trochu roztržitě pro kauč surfuješ. V krajině duší ani dobrých, ani zlých, jen neklidných s věčnou touhou po neustálém pohybu, s hrůzou v očích ve chvílích bezvětří, kdy se vše zastaví a nad spustlou krajinou zábavního parku kousek od Sprévy ve starém Treptově přeletí hejno vyděšených černobílých vran. Potom zase zafouká vítr a pomalu roztočí šílené ruské kolo hrůzy, zdivočelé po útěku posledního principála a nadále převážející v rozpadajících se kabinkách už jen bezprizorné duše odsouzené k věčné zábavě, které si tu krátí dlouhou chvíli před posledním soudem. Parkem se nese jejich tisícihlavý zpěv, šílený pláč reznoucí existenciální hrůzy, léta nemazaných ložisek monstra. Místo baroka mají Němci vánoční trhy s pestrou symbolikou narození páně. Na náměstí Kufestrdamu se u snědeného chrámu sešlo na první neděli adventní 8 sobých spřežení, 15 Santa Clausů, několik rozhleden z apoštoly, lesík vánočních stromků, různé druhy hvězd až na výjimky s jiným počtem cípů než 5 nebo 6, 4 tradiční němečtí vánoční vojáčci, 100 hektolitrů svařeného vína a stejné množství punče, tisíce porcelánových botek trpaslíka šmudly, které se prodejci snaží střelit cizincům zároveň se svařákem, desítky pouťových atrakcí, nekonečně opilců a já s Roňou. Nedáš si svařák? Dala bych, ale aby nám ho neprodal s tou botou. Ein Glühwein bitte, keine Fuße bitte. Chlap řekl něco, co znělo jako koleda, pak na mě zamrkal, já na něj taky a dostali jsme svařák v botě.
Byly v něm rozpuštěné sny a my si povídali o touze je ovládnout. Možná to zároveň znamená zničit je, ale to jsme jako děti nevěděli. Chtěli jsme snít s vědomím snu, s vědomím absolutní svobody a nepostižitelnosti. A když se nám to konečně vydařilo, když nám narostla křídla a my mohli konečně cokoliv, k obrovskému překvapení jsme zjistili, že jsme oba zvolili z nekonečna možností to samé. Bylo to tak nepravděpodobné, že jsem dostal chuť popadnout Roňu za ruku a někam se s ní rozeběhnout, ale v tu chvíli ona dostala nápad, že si musíme vánoční pouť pořádně užít a tak bychom měli jít na nějakou atrakci, kde je co největší šance, že se pozvracíme. Navrhl jsem opatrně ruské kolo, ale Roňa prohlásila, že téhle zábavě nerozumí, že to snad může být sexy tak pro párek důchodců nebo pro nějakého sebevraha exhibicionistu, a vybrala takovou větší houpačku na 30-metrovém rameni, které ještě občas rotovalo kolem vlastní osy. Proti nám seděly dvě holky a bylo jim špatně už jak nasedly, stejně jako mě, ale aspoň se nemuseli pokoušet být nad věcí. A pak už to s náma začalo kvedlat, Berlín metal kozelce, ruský kolo plný důchodců a sebevrahů lítalo tam a zpátky, naklánělo se ze strany na stranu, až přestávalo být jasné, kdo je kdo, a my se drželi železných madel, fixovali ty holky naproti, ten jediný pevný bod a oni zase nás. Zvláštní blízkost nás na okamžik propojila. Neznáš jejich jména, ale víš úplně přesně, co cítí. V životě to bývá většinou naopak. Nakonec nás atrakce propustila a my se motáme s Roňou ven. Ještě jednou se oba ohlížíme po těch holkách a oni se otáčejí po nás, ale už není v čem pokračovat. Ta blízkost na jedno zhoupnutí je najednou pryč. Tak a kam teď? Tady už nic pořádného není, ta houpačka se ani neotočila do kolečka. Ale vím o jednom Luna Parku v Treptově, ten je dobrý. Myslela samozřejmě to opuštěné místo, ten konec světa, ze kterého principál utekl jedné noci pryč, údajně před berňákem, utrhl si poslední růži ze střelnice, strčil ji do klopy a vydal se v soukromém tryskáči podnikat někam do Jižní Ameriky. Atrakce nechal na místě, kde zdivočeli a začali žít vlastním životem, tak na ně nasadili ochranku, ty hraničáře, aby odchytávali stalkery a milence a pankáče a fotografy a vyhrožovali jim úrazem a policií. První nás odchytl rychle, protože Roňa zamířila dolů na parku svým běžným tempem prchající laně a toho vyplašilo, tak docela obstojně hvízdl na prsty a zařval raus. Poběhli jsme tedy areál z druhé strany, chvíli se motali po nábřeží Sprévy a když měli kočárky a cyklisti pauzu, přelezli jsme plot. Ocitli jsme se uvnitř jakési podivně ohořelé horské dráhy, která trochu připomínala hornické vozíky. Dalo se po ní docela poskakovat, do některých kabinek šlo vlézt a Roňa si trošku zašplhala po železné konstrukci. Dál jsme postupovali obezřetně v malém předklonu, vedli nás zarostlé koleje, kdysi veselé mašinky, jejíž mrtvolu připomínající Hitlera v brýlích jsme objevili o něco dál v křoví. Chvilku jsme v Hitlerovi poseděli, ale byla to nuda, a tak jsme se brzy vydali dál za všudy přítomným skřípavým zvukem ložisek obřího ruského kola, do kterého se ze strany opíral vítr, jako do větrníku a žalostně skřípající atrakce se pod jeho silou donekonečna otáčela. Pod ní se v brčálovém rybníčku cachtalo několik pouťových labutí utržených ze řetězu, o kousek dál polikal kolejničku vlaku jakýsi obří skřet, léta marně čekající na další sousto, a asi 100 metrů od nás se zableskla baterka ochranky. Po strouchnivělém mostku jsme potichu došli až k perpétu mobile a prohlíželi si jeho prolezlou konstrukci, pochroumané kabinky, obří tělo, obdivuhodnou výdrž. Po setmělém nebi proletlo hejno vran, sneslo se do koru nedalekých stromů, já se pomalu naklonil k Roně, prohlížel jsem si její tvář, ucítil její dech. Jedem, řekla v tu chvíli. Neblbni, teď to 10 let nikdo neudržoval a naklání se to. V porovnání s tím železem nic nevážíme. Jedeme, nebo se ti nechce? Ty, co když přestane foukat? Nepřestane, za chvíli jsme dole. Naskočíš jako první a za tebou, jo? Jsi si jistá? Ty ne? No, tak počkej, když přijede nějaká kabinka, co není tak zdemolovaná. Snažil jsem se získat čas. Co se může stát? No, pitomá otázka, ale občas ji někdo položit musí. Roňu to evidentně nezajímalo, tu v tuhle chvíli zajímala poezie a kolotoč. Že by to s náma spadlo, je krajně nepravděpodobné a Roňa má recht. V porovnání s těmi tunami materiálu moc nevážíme.
A kdybychom byli náhodou moc těžký, tak to snad s náma si jde dolů, ne? Počkal jsem na první jakž tak zachovalou kabinku a naskočil. Roňa v zápětí udělala totéž. Sedli jsme si na podlahu, co kdyby byla ochranka všímavá. Pokoušel jsem se dostat do takové té lázeňské pohody. Užívat si jízdu, nebo to aspoň trochu hrát, ale zážitek byl příliš silný. Skřípavý zvuk, stromy a zamlklá řeka, Roňa naproti pod náma 30 metrů noci. A najednou se celé monstrum začalo prokazatelně zpomalovat. Hele, ono to zastavuje, hlesla Roňa. A měla úplnou pravdu. Stáli jsme. Síla větru se vyrovnala s naší váhou, nebo se to nějak zadřelo, co? Je zvláštní sen. Probudí se najednou ve tmě uprostřed Berlína, asi 30 metrů nad zemí, v malé kabince bez příslušenství. A teď se předveď. A co budeme dělat? Ptala se a najednou asi opravdu čekala, že na něco přijdu. No a vlastně bych měl, protože jsem chlap, jsem starší, v Žeroně se nesmí nic stát. Dáme si cigáru. Najednou bylo na všechno tak nějak dost času. Mohli jsme škrtat zapalovačem, držet se za malíčky, připalovat si cigaretu od cigaretu. No vlastně jediná věc byla úplně špatně, že jsme se nějak zastavili, že jsme zamrzli v bezvětří zábavního parku. Z fyzikálního hlediska to ovšem nedávalo smysl. Kdyby přestal foukat vítr, svezeme se dolů. Jasné. To, že vítr přesně vyváží naši tíhu, není dlouhodobě pravděpodobné. Ale všechna fyzika ti je docela k hovnu, když to nefunguje. Stojíš. Roňa začala zkoumat železnou konstrukci. Dolů nepolezem, oznámil jsem. No, to ne, souhlasila, mně se trochu ulevilo. Probíral jsem v hlavě čísla, na která bych mohl zavolat a vysvětlit, že sedím v kabince postaršího prorezlého ruského kola, asi ve dvou třetinách výšky, že to kolo se asi zadřelo nebo přestal foukat ten správný vítr, takže bych teď potřeboval přistavit požární žebřík. A taky, ať to nějak šetrně vysvětlí tomu chlapíkovi z ochranky, by to rozdejchal. Žádné vhodné číslo mě ale nenapadlo. Zkusil jsem aspoň zakonverzovat. Fakt si tehdy v tom snu chtěla kopnout učitelku? Jo, chtěla. A kopla si ji? Nekopla. Já jsem v tom snu dostala stíhu, že by se ten samej sen mohl zdát ještě někomu jinému, kdo by mě pak napráskal. Ty jsi kopl? Taky ne, jsem to nedovolil, probudil jsem se. Asi to nejde, řekla Roňa. Co bys v tom snu udělala dneska? Zeptal jsem se. Ale Roňa mlčela. Kouřila a občas hodila trochu vyplašeným pohledem ven z kabinky. Nedalo se dělat vůbec nic. Stáli jsme. Chvíli jsem prohlížel konstrukci kola, napadlo mě, že bych jako ručkováním po nehybných traverzách uvedl kolo vlastní silou do pohybu, ale byla to blbost. Mohli jsme akorát čekat. Začala nám být trochu zima, asi nervy. Přitom se vlastně nic špatného nedělo. Nic nám bezprostředně nehrozilo, kromě jakési společné beznaděje a někde v jasné budoucnosti jakéhosi neurčitého společného průseru. Čas stál. Nikdo neví, jak dlouho to trvalo, než si Roňa všimla, že se kolo začalo zase pomalu otáčet. Nejdřív jen nepatrně, nebyli jsme si úplně jistí, ale pak se ozval známý skřípot a kovové monstrum se opravdu rozjelo. Během několika vteřin jsme byli úplně nahoře v nebi a pak to s náma začalo padat. Dej si bacha, dolů jsme těžší, může se to zrychlit. Skáču první, kdyby něco, tak to ještě jednou oběť. Zavolala Roňa, vyskočila. Spadla na všechny čtyři, ale hned se zdvihla a mě popravdě ani nenapadlo dát si ještě jedno kolo. Vyskočil jsem taky, vypotáceli jsme se na pásek před jezdírkou, ve kterém plavali obří labutě, v nich už rostl rákos a pak nám někdo posvítil baterkou do obličeje. A najednou jsme byli zpátky u řeky, stáli jsme proti sobě, oddychovali. Roně zářily oči, objali jsme se, nebo jsem si to možná jen přál, protože čas se zase strašně zrychlil a krátké okamžiky se od snu jen špatně rozeznávají. Jisté jenom je, že v tu chvíli dostala Roňa další nápad. Nevykoupeme se. A tak si v podvečer první neděle adventní plavu ve Sprévě. Roňa
Roňa ještě stojí na břehu a mlčí. Možná už se jí ani tolik nechce. Dívá se někam přes řeku. Její nahé, vytáhlé tělo slabě osvětluje velký vánoční stromeček chatařů z protějšího břehu. Celá září bílým světlem. Pak skáče šipku a když vyplavala, tak řekla, že ta voda je fakt docela studená. A ještě mi řekla, že by chtěla mít hodně dětí a koně a psa. A já jsem si v tu chvíli hlavně představoval barák s obrovskýma roztopenýma kamnama. Hrncem svařáku, ze kterého si bereš nabíračkou a hrnec pořád doplňuješ, aby nikdy nebylo zlé. A v tu chvíli nad náma proletěla velká betlémská hvězda, ale vidět jsme ji nemohli, protože se zatáhlo a z oblohy začal padat hustý, vlhký sníh s deštěm. Thank you.
To byl ten idiot. To byl on. To byl on. Vy víte, že EKG je ze všeho nejvíc prostě vzdělávací pořad, taky nás nepodporuje Ministerstvo školství České republiky. Ale, což je dobré znamení. Což je dobré znamení, ale my jsme to tak pojali jako bývalý krátkodeší tedy pedagogové s Igorem. A i ten následující příspěvek bude vlastně takový vzdělávací. Bude, jednak bude vzdělávací a jednak bude veskrze politický. Protože bohužel, i když nás to překvapilo, ještě nejsme v úplně té dokonalé společnosti, ještě se může stát, že nějaký umělec má v Čechách výstavu a oni mu ji zakáží. Nás to velmi překvapilo, je to poměrně husarský kousek už dnes, který se podařil našemu dalšímu hostu, který se zde za chvilku objeví, panu Vikimu Šokovi, kterému zakázali zhruba před týdnem výstavu v kavárně Maraton. Nejdříve mu potupně deponovali na dívčí záchody tři nejzávadnější obrazy. A potom zajisté kurateli, mám pocit přímo děkana fakulty, tak byla celá výstava svěšena. Pan Šok je výtvarník, spisovatel, kolážista, náš kamarád. A my jsme googlovali, protože jsme si řekli, ty vole, kdy byla naposledy v Čechách zakázaná nějaká výstava, jo? Ví to někdo, kdy byla naposledy v Čechách zakázaná výstava? Víte to? No, když to zadáte do Google, jo, google.cz, ano. Zadáte zakázaná výstava. První dvě pozice má samozřejmě Viki Šok. Viki Šok, já myslím, že Viki Šok už může nastoupit. Pan Viki Šok. Pan Viki Šok, můžete mu zatleskat, protože o tom se i psalo v médiích. Přitom jako o nic nejde na té výstavě. Viki, já ti to dám. Pojďme se teď podívat na tu výstavu, která vypadne na třetí pozici, která byla zakázána v severních Čechách před 6 lety, ano. Pojďme se podívat, o co šlo. Začátku příštího roku. Opatření kvůli ptačí chřipce rozhořčila návštěvníky litoměřické výstavy drobného zvířectva. Skoro 3000 papoušků, holubů, kachen a slepic jsou sice ve výstavních pavilonech, ale kromě veterinářů a ošetřovatelů k ním nikdo nesmí. Návštěvníci si tak mohou prohlížet jen králíky. Jako na rybičky v akváriu, jen tak se dnes návštěvníci na zahradě Čech mohli... Oni tam potom pláčou, tam je... Nebo pustíme ještě kousek teda...
Tak pustí ještě, to se líbí Járovi. Kdo nepřijel jenom kvůli králíkům, byl zklamán. Myslím si, že by to šlo jinak, no, ale jak si to nikdo nepochopil a udělali to moc na ostro. My jsem jedem skoro 300 kilometrů daleko a na poslední chvíli takhle se to rozhodne. Stálo to mnoho práce, úsilí, peněz. Tohle se Járovi líbí, no. Nakonec výsledek bude nula. Spíš minusový. Chovatelé se dnes v Litoměřicích shodli. Izolace všech vystavených opeřenců je nesmyslná. Každé zvíře, které je na výstavě, dělí od návštěvníků klec a bylo přijato jako zdravé. Reálně nebezpečí nehrozí. Takže papoušci a Vicky Šok. Čím se, že ta paní se jmenovala Jaroslava Sokolová, že to jako, že to výstava těch zakázaných. Je to, ne, je to smutný samozřejmě. Měl prosím vás někdo z vás ptačí chřipku, jenom jsem se chtěl zeptat před těmi 6 lety nebo jindy. Já jsem totiž jim měl, jo. Teda já jsem si myslel, že jsem jim měl, protože já většinou mám pocit, že mám všechny nemoci, u kterých si přečtu někde. To jsem chtěl říct, Jaro, jako co si znamená. Já mám teďka třeba angínu, horečku, mě bolí trošku v krku, to by taky, ale víš. Ne, ten jsme, to je něco jiného, to je konec světa. Všechno. Ale tohle je Vicky Šok a teda zakázaná výstava. Já nevím, pane Šoku, jestli se chcete ještě nějak vyjádřit, nebo prostě mít k tomu nějaký komentář prostě k tomu, jak to proběhlo, jestli se vás to osobně dotklo, nebo obecně. Máte, my jsme tady ještě pořád svobodný prostor, takže můžete to říct úplně naplno. Ano, tak já vám děkuji za poskytnutí svobodného prostoru. Já jenom řeknu to stručně, jinak kdybyste to chtěli podrobně, tak jsem tomu věnoval 2 články na blogu mém wikizhoc.blogspot.com, tak tam jsou 2 podrobné články, které se tomu podrobně věnují, ale abych to teďka řekl zkráceně. Stačí zadat zakázaná výstava a vyhnout se papouškům. No, vlastně, tak, to je pravda, ano. Takže já jsem jaksi si prostě tam pověsil obrázky a ty obrázky se nelíbily a vlastně už před tou vernisáží, v den vernisáže tady mi volal pan kavárník, že vlastně ta jeho kavárna je na půdě teologické fakulty a že teda musí respektovat názor děkana, který se tam byl podívat a řekl, že se mu 3 obrázky hrubě nelíbily a že to takhle nelze. Takže buď se to svěsí celý hned, anebo prostě se bez těch 3 obrázků zatím a pak se uvidí. No, takže ty 3 obrázky mi svěsily, ty pak byly dány na ty toalety, odkud jsem si je večer vzal. A vlastně jsem je tam vystavil na zadní stole, kam jsem posílal hosty. No, nejdřív teda jsme chodili na dámský záchody, ale tam s tím byly určité provozní problémy, tak pak jsme chodili na ten vzdálenější stolek. Ano, takže jinak ta vernisáž proběhla celkem normálně. Hosté byli spíš pobaveni, brali to jako úsměvnou historku, já vlastně také. No a ovšem o několik dní později tedy vydržela tam 6 dní ta výstava přesně teda. No, takže já jsem tam byl ten 5. den večer, lepil jsem tam cenovky na ty obrázky, protože to měla být prodejní výstava a na 3 místa prázdná po těch svěšených obrázcích jsem tedy nalepil samolepku, to jsem se neodpustil tedy, zde visící obrázek byl zcenzurován, že? Aby ty lidi věděli, proč tam je to prázdné místo. Že? No a právě tahle reakce asi ještě úplně to dorazila, protože právě druhý den mi byla poslána SMS, že vzhledem k okolnostem už je to sundaný celý na těch toaletách, je to tam všechno a mám si proto přijet. Takže takhle to vlastně 6denní výstava taková to byla zajímavá. Nicméně vy teďka uvidíte, možná nakonec to uvidí i víc lidí, než by se vešlo do té kavárny. Asi jo. A my jsme původně požádali známého německého kunsthistorika, žijícího od roku 45 v Argentině, pana Hanse von Landschmidta, aby tady interpretoval práce Vickyho Šoka, nicméně právě po té události v maratonu on se opět vrátil do své druhé vlasti prvním speciálem a tak my bychom poprosili pana Vickyho Šoka, že by přečetl ten jeho elaborát, což bude plně obtížné, protože pan Landschmidt sice umělce nešetří, nicméně v zásadě ho chválí, což je vždycky to nejhorší, když umělec chválí sám sebe, nicméně my věříme, že to pan Šok zvládne. Vicky Šok. Děkuji, já se to pokusím zvládnout, ano, děkuji. Takže ta výstava se tedy jmenovala, nebo jmenuje, je to složenina, jsou to 2 cykly, takže jmenuje se to celé Prasečí chlívek uprostřed fašismu a Germánská idyla. Tak
A začíná text pana Lanchmita. Vážené dámy, vážení pánové, po tříleté přestávce od poslední autorovy výstavy v galerii Smečky, na níž prezentoval 85 nejlepších koláží za dekádu 1996 až 2006, nám Vicky Shock zde a nyní představuje hned dva cykly v uvozovkách nových koláží. Nových v uvozovkách proto, neboť podíváme-li se na datace jejich vzniku, zjistíme, že starší cyklus pochází už z jara 2003 a mladší z léta 2008, přičemž umělec od té doby nic nového nevytvořil. Zarazil-li vás dlouhý, podivný a snad i poněkud nelichotivý titul výstavy, můžeme si jej společně rozebrat. První část prvního dílu názvu odkazuje na bonmot světoznámého vědce a filozofa Alberta Einsteina, který termínem prasečí chlívek označoval lidskou rodinu obecně. Druhá část prvního dílu zase parafrázuje výrok italského básníka, spisovatele a filmového režiséra Piera Paola Pasoliniho, jenž už před půl stoletím ve svých korzářských spisech označil západní konzumní společnost za skutečný moderní fašismus. Zastavme se nyní blíže u jednotlivých výjevů. Nejprve u mladšího cyklu, v němž se Shock profiluje jako znakoplavecký satirik a sarkastický moralista par excellence, odhalující pokrytectví euroatlantické civilizace a skrytou stranu médií do zblbnutí hlásané reklamy na její šťastný život. Úvodní obraz, to je on, úvodní obraz spokojená rodinka na nedělním výletě aneb prasečí chlívek nám ukazuje maloměšťáckou téměř selanku, v níž však kromě dětí a manželky nechybí ani nutný doplněk manžela, skrytého v kupce sena, tedy jeho milenka. Kančí hlava v levém rohu obrázku může být jednak explicitním dotvrzením tohoto status quo lidské rodiny, jednak prostým přírodním živočichem pohybujícím se ve svém přirozeném prostředí. Poprosím další obrázek. Podobně můžeme vnímat na tento epický výjev navazující drobnou koláž Ztracená. Buď se jedná pouze o holčičku, která se ztratila na nedělním výletě, anebo o symbolické znázornění dětského deprivanta, jenž se manželskou nevěrou a následným rozpadem vztahu rodičů ocitá v zmatené vnitřní samotě a syrobě, napadán stavy úzkostlivého strachu z další existence, když mu ta dosavadní byla rozmetána. Poprosím další obrázek. Tak. Čas sít, čas sklízet, čas žít, čas umírat. Právě toto biblické a existenciální poselství je námětem obrázku Sekáči se připravují na žně. Kde jsou maskování sekáči a zároveň rituální kmocháčci, smrťáčci, připraveni zkosit, co bylo zase to, ať už je to cokoliv. Oves, žito, pšenice, anebo lidský život. Poprosím další obrázek. Aby se jeden člověk mohl mít luxusně, musí na něj mnoho jiných lidí pracovat. Tento odvěký fakt vidíme jasně v díle Plantážnice. Poněkud komorně jej opakuje i Velkostatkářka. Poprosím další. Ano, děkuji, to je Velkostatkářka. Tak. No. A poprosím další obrázek. Tak. Momentky ze života bezstarostné zlaté mládeže. I tak by se dal vyjádřit obsah žánrových obrázků Selanka u vody a tomu říkám pořádný odpal. Ještě jenom upozorním, tam v pravém rohu dole, tam je taková paní, nevím, jestli ji vidíte, ona se topí a ti na tom břehu ty vůbec o tom nevědí, že jo? Tam, ta se nejspíš utopí, tam, já nevím, jestli to tam, vidíte to tam, no. To jenom, abych vysvětlil, tak. A poprosím další koláž. Tak, tomu říkám pořádný odpal. Golfová zábava, že? Tak... Tam také v pravém rohu ten míček, vidíte, že to je skutečně velké hřiště, to je úplně univerzální hřiště, to je přes celý asi svět, to jde hodně daleko. Tak, poprosím další obrázek. Jak nebezpečně mohou dopadnout nekontrolované pokusy s klonováním živočichů a s vzestupnou robotizací,
To znázorňuje trojice frankensteinovských odkazů. Kde se tu k sakru vzal ten obří hmyz? Ano, to je ona. Narodí se biomechanoid a aport a líku aport. Tak, tady vidíme biomechanoida, takže teda nevíme, jestli se narodí ještě ten biomechanoid z tohoto. To je otázka, že? A tady, prosím, tady už vidíme, tam už je nějaká příšerka. To už se něco geneticky nepovedlo. Ano, to už skutečně... Tam už k tomu došlo, bohužel. Tak. A poprosím další. Tak. Možná až poněkud ohavnou parodii reklam na potraviny je koláž Babičino oblíbené jídlo. Uvědomme si však, jak ve většině případů ohavnými jsou produkty reklamou hlásané, takzvané Babičiny nejchutnější domácí polévky z pytlíku. A jak ohavnou lží jsou tím pádem tyto reklamy navoněné zdechliny. A další obrázek poprosíme. A to je už obrázek, který už byl zakázán, ten byl svěšen jako jeden z prvních, teda jeden z těch tří, co už v den vernisáže, ten už se vlastně vernisáže nedočkal, ano. Kam dle majoritní společnosti patří svobodní duchové s originálním uměleckým viděním světa a další nestandardně se chovající jedinci, to znázorňuje obrázek s kafkovským názvem V kárném táboře. Jenom ještě připomenu, že divadlo Archa před 6 lety hrálo operu právě V kárném táboře, libretto Kafka a hudbu Philip Glass, tak to jsem tady tehdy viděl, to je taková zajímavá shoda okolností. Tak. No a poprosím další obrázek. Tak. V moderním, převážně ateistickém světě, kde už od časů šíleného filozofa Friedricha Nietzscheho Bůh je mrtev, a kde již neexistují žádná etická ani morální pravidla, přičemž duchovno se absolutně vytratilo či vyprázdnilo, anebo transformovalo v pouhé duc hovno, v tomto vrcholně materialistickém světě globálního ekonomického fašismu zbývá většině lidí vzývat nejnižší partie svých těl jako to nejvyšší možné naplnění jejich životů. Pročež byl na místo ikony Boha dosazen rozcapaný bobr? To je prosím termín Kurta Voneguta. To já jsem takhle to, nebo pan Lančmín to převzal. No. A prodejny na místo ikony dostane roztapený bobr a prodejny erotických pomůcek, kde si kdokoliv může zakoupit umělý penis, umělou vagínu, nafukovací hulihlavu a další hromadu šidítek, tyto novodobé kostely zahltily celý svět. A právě tématu přehlcení pornografií nastavuje zrcadlo závěrečný opus cyklu Večerníček nám konečně dospěl. Ano. On tam, ten Večerníček, on tam je. To byl, ne, ten tam zůstal, to jsme si právě říkali, že možná nepoznali, co tam je na tom obrázku, kdo to zakazovali, jako ten, no, takže, anebo se mu to líbilo, nevím. To už jsme se museli zeptat jinde. Tak, ve středu této sexuální orgie nachází se pohádková postava vržena na cestu bonmotu amerického komika Woodyho Allena. Všechno, co jste kdy chtěli vědět o sexu, ale báli jste se zeptat, aby možná jednou skončila u parafráze od jeho anglického kolegy Douglasa Adamse všechno, co jste kdy nechtěli vědět o sexu, ale museli jste zjistit. Tak a nyní poprosím o další obrázek. No, ten byl taky teda zakázán a sundán. No. Takže pokračujeme. Po vyčerpávajícím a téměř psychoanalytickém výkladu novější části výstavy si ještě pojďme letem světem prosvištět také její starší část. Cyklus Germánská idyla jakoby na první pohled ani nevytvořil Vicky Shock, nýbrž někdo úplně jiný. Na jaře 2003 se totiž umělec nacházel ve zvláštním rozpoložení. Po poetikách dada, surrealismu, komiksu a pop-artu, které do té doby hojně využíval a remixoval a jež se tím pádem staly pro jeho tvorbu typickými, si chtěl od této rutiny odpočinout. Výsledkem je soubor, který se ve většině případů hlásí k minimalismu a banalíze. Musíme si však přiznat, že hned úvodní koláže působí ani ne tak banalisticky, jako spíše jen banálně, infantilně, ba až skutečně slaboduše.
Výrazným je zde jen duo obrázků strýček Dolfy a malý Josífek Ratzingerů, to je právě on, a Vánoce Hitlerjugend v Orlím hnízdě. V němž vystupuje nacistický diktátor jako překvapivě milý člověk a budoucí hlava katolické církve jako jeho mazlíček. No, jinak, jo, tak to je, ano, to jsou Vánoce Hitlerjugend v Orlím hnízdě, máme ten vánoční čas, jo, taky, takže je to, to je příspěvek vlastně do těch surrealistických Vánoc a zakázaný, no, takže tak to je. Ten zbytek výstavy, teda ten ještě, kromě toho, že pan Lenčmín to označil, že ty koláže jsou teda působí infantilně a banálně, tak jsem ještě nestihl naskenovat, takže ty tady neuvidíte. A já ještě jenom to dočtu. Za bližší povšimnutí stojí ještě kvarteto Germánská idyla a Germánská apokalypsa 1, 2 a 3, vytvořené technikou ubrouskáže, již tehdy autor objevil. Původně zkoušel použít také toaletní papír, pochopitelně nepoužitý, ale ten se hodně trhal a kromě toho jeho výtvarné motivy nebyly tak barvité a bohaté jako na ozdobných ubrouscích. Tak a nyní tedy poslední odstavec přečtu, který pan Lenčmín netušil, jak to celé dopadne, takže ten poslední odstavec vlastně působí velmi ironicky vzhledem k tomu, jak to všechno dopadlo, jo. Protože to bylo psáno vlastně pro tu vernisáž, takže já to přečtu. Dosti však již amatérské psychoanalýzy a výtvarné pseudokritiky. Konečně totiž přichází čas přípitku na umělecký zdar a prodejní úspěch této výstavy a jejího autora, jakož i na bujaré veselí a smích. Neboť je to především smích, který se snaží autor svými kolážemi vyvolat, byť je to občas třeba i smích skrze slzy. Rozloučím se tedy s vámi s voláním, které skanduje skupina roztleskávaček v nejmenovaném americkém filmu a jehož bude většině z nás v nadcházejících časech gradující finanční krize a globálního fašismu ještě dosti často potřeba pro přežití. Kdo se mračí, neuspěje, vyhraje ten, kdo se směje. Takže, ano, já vám děkuji. A ještě bych na závěr dvě věci. Já v podstatě jsem si uvědomil, já jsem tady včera zapomněl říct, že já vlastně hledám totiž galerie nebo jiný výstavní prostor pro tu výstavu, že jo? Protože tady Jára s Igorem mi jako poskytli tady ten prostor, ale já vlastně ty obrázky mám teďka doma, nemám je kam pověsit, že jo? Takže můžu dát zase na toaletu akorát si zatím. Takže kdybyste o něčem věděli, tak můžete mě kontaktovat potom po pořadu nebo třeba v produkci si na mě vzít kontakt. A to ještě, a úplně poslední věc, že v šatně, to jsem si tady zapsal, to jsem včera taky zapomněl říct, že v šatně tam je ještě několik katalogů z mé předposlední výstavy a pár pohlednic s motivy mých koláží, takže si, kdyby se vám to líbilo, tak si můžete zakoupit. Bohužel tyhle ty tam teda nejsou, no. To tiskárna to odmítla asi vytisknout, nebo já nevím, no. Takže to je všechno skutečně, už děkuji vám, děkuji.
Náhle ne. Náhle ne. Poznenáhlu už jsem nemohl. Už jsem nemohl dál. Někdo řekl, proč jste sem chodil? Někdo řekl, tady nemůžete zůstat. Někdo řekl, však jste mohl zůstat doma. Doma? Viděl bych své doma, nebýt té mlhy. S dobrýma očima, s dalekohledem, jsem v prohlubni. Oni stojí kolem mě, kolem dokola jako na hřbitově. Nemůžu vidět jejich tváře, leda snad nohy. A oni, jestli pak mě vidí, kolik toho mohou ze mne vidět? Jak dlouho zde jsem? Hodinu? Den? Týden? Měsíc, rok, 100 let. Slyším kolihy, to znamená, že se den sklání, protože takové už jsou kolihy, že křičí, když se noc přibližuje. Takové už to bývá u těch divokých tvorů, co mají krátký život. Nemůžu zůstat, nemůžu pryč, nemůžu zůstat, nemůžu pryč. Nemůžu zůstat, nemůžu pryč, nemůžu zůstat, nemůžu pryč. Nemůžu zůstat, nemůžu pryč, nemůžu zůstat, nemůžu pryč. Sám sebe tiše konejší, jsem ve své náruči. Držím se v náruči bez valné něhy, ale věrně. Slyším kolihy, to znamená, že se den sklání, protože takové už jsou kolihy, že křičí, když se noc přibližuje. Takové už to bývá u těch divokých tvorů, co mají krátký život. Dobrý večer. Samozřejmě ve spousta rodinách dochází na Štědrý den k tomu problému, že se ti partneři neúplně shodnou na tom, kdo měl ten vánoční stromeček koupit. A nám se dostalo právě... Ne, tam je těch problémů mnohem víc, jo. Je to jeden z možných. Třeba kamarád šel takhle pro kapra v Jeseníku 23. a přišel 26. s tím kaprem. No a pak se rozvedli teda, ale jinak v pohodě. Ten kapr to normálně přežil nějakým způsobem.
U nás měl přivíst jedličku Jaroslav Rudiš z Brna. Ne, počkej, Igore, teďka kecáš, ty jsi říkal, že jsi z venkova z Čelechovic, že tam máte ten jedličkový no ne, a to kdyby byl smrček, ale my jsme se dohodli na jedličce. No jo, jenže jedličky nejsou ty vole jedličky, nemáme jedličky, jsou ve Finsku akorát. Jako no a měla být jedlička ale, nebo smrček? My měli vždycky v Lomnici na Popelkou borovičku. Jako i ten chlást teda, jo, ale jako hlavně ten stromeček jsme tam vždycky měli. No, každopádně, ale když se ten stromeček, když se to nějak nezdaří, jo, nemá smysl panikařit, běhat do Teska na poslední chvíli pro stromeček. O co jde? Jde o tu symboliku těch Vánec, o ten vertikální směr, směrem. Prostě tady jako to musíš jako sedět na dně, jako ano, prostě na zemi, pak jde směřovat nahoru a musí to být ze dřeva. To by přírodně, mělo být, jako přírodně, každý strom, jo. A musí na tom držet svíčky. Tam můžete použít gapu, když tak, jako, aby jo, to my jsme to tak jako udělali. A tenhle je vyrobený, já to tady vidím, Valašské Meziříčí, tenhle stromeček. Valašské Meziříčí, tady je razítko. Tam vzniklo celá řada kolet. A taky Mňágáš Džorb, tam vznikla docela dobrá kapela. Takže tohle je náš vánoční stromeček, my bychom vás potom poprosili o přestávce, abyste nám ho pomohli ozdobit. A tamhle už stojí kapela V Obezdud. Ano. My bychom vám ještě ukázali, co je skvělý na tomhle stromečku, že na ně můžete líst. Třeba, že doma na ten stromeček nemůžete líst. Já bych to nedoporučoval líst na stromeček. Jo, tak ještě polezem na stromeček, no. No a můžete se, kdybychom byli teďka skutečný to, pár, nejde, to už by spadlo, tak bychom se políbili s Igorem. Ale je to skvělý, že na tohleto se ani můžeš prasknout žárovka, tak vylezete na stromeček. Přesně tak. A taky můj děda, strýc byl malíř a chodil na těch štaflí, takže můžete mít i chodící vánoční stromeček, pokud jste trošku zdatnější. Jako jo. A víte, co ještě výhoda? Není potom ten bordel, jako ty ženský hlavně to ocení, jako jehličky. Nemusíte zametat jehličky, takový to svinstvo, furt ten vysavač, jo, na dva dny to vypnete, strčíte, máte klid trošku. Jo. Takže my to můžeme doporučit Valašským Meziříčí, zajete si tam tohle vyrábějí, nebo vám to se podáváme po dnešním EKG tady s panem Malijevským. Takže ještě jednou, toto je kapela původně Pět píčí bez dud, ale měli trošičku problémy s obsazením na festivalech, na koncertech, takže změnili název na kryptonázev V Obezdud. Ono už to taky dávno není pravda a to se týká jak té ženské části, tak těch mužů. To je právě katastrofa těch ženských kapel, že je to vlastně nestabilní systém, dlouhodobě to nevydrží, ti muži se tam velice rychle přidávají. Že kapely jsou jako vztahy, že prostě by to mělo být, a že chlapi no ne, tak ti muži se tam slétnou jako čvenáci na kytičku prostě na takovou kapelu. Je to potom nástrojově zajímavější, ale už to zase nemá ten drive. V Obezdud! Něco mě ponouká zvenku i zevnitř mého ucha. Roj se vzdaluje a vrací, kolečka se točí, slunce mě spaluje. Roj se vzdaluje a vrací, kolečka se točí, člověk se tvaruje.
Vítali to noc, co se stínu na vás vzpínat a zdálenou krajinou zvenku i zevnitř slábne to volání. A to vítali to noc, co se stínu na vás vzpínat a zdálenou krajinou zvenku i zevnitř slábne to volání. A ty už nikdy nebudeš kosmonaut, ani baletka, ani uklízečka, ani zdravotní sestra, ani Jožka Černý, lidový zpěvák, ani popelář, co jezdí na stupátku. Děkujeme. Další písničku bychom chtěli věnovat Karin a Mirindě. Neslapte. Ale chci to znova a znova, vůbec tě nechci.
chci, ale chci o tebe stát. Já chci být hravá, ale nechci si hrát. Chci se na to vykašlat, ale nechci to vzdát. Chtěla bych tam jít, ale chci tady stát. Chtěla bych si utěšovat, ale chci zůstat smutná. Nechci to jíst, ale znám, jak to chutná. Heute mir, morgen dir, abend hoi und ein Freu. Jdem na Voltéru, třetí patr zhora, zajímá mě jenom sex a literatura. Já polikám bubliny, přibíháš po čtyřech a neseš mi noviny. Zasypáváš mě cukrem a s kořicí, kdo to první sní je král. Slečna vanilková prchází ulicí. Čepe jako jsem fasmal. Javorovej sirupa, hustí peří, zlatej humr na noční stolek, humr se blíží, kníry se ježí. A trochu se bojím, že to bude bolet.
šaty na sochu psíka, hrajeme kaš kaš a já budu pikat. Nikolaje pikola, schovává se gotie, dobře se schovej, ať tě není vidět. Brzo se tady bude střílet! Zajímá mě jenom sex a literatura. Já jsem přemýšlel, kdyby ještě byly takový ty seznamky. Mě taky právě. A to je strašně zajímavý, že možná spoustu lidí, co se chodí na ten náš večírek, ne? Na to IKG, no nic. Já nevím, ne, děláme já se především musím omluvit té mužské části kapely vůbec dud. Já jsem je teďka pozoroval. Mě hrajou skutečně výborně, jako kdyby to byly ženský. Takže... Nebo ty hokej hrajou jako kluci, jsme zase tam, kde jsme byli. No nic. Ne, právě že ne. No, dáme přestávku. Dáme přestávku, rozdělíme se do pěti skupin tentokrát, protože jsme na velkém sále. Takže kouření, záchod, bar. Jsou dva bary, takže bar, tam je ještě podskupina. Bar. Patře bar v kuřáckým taky. Knihkupectví na šatně a zdobení vánočního stromečku. Takže nám prosím vás zdobte ten stromeček trošku a... Ať to máme tady pěkné a ať potom jako jedna rodina tady v tom divadle můžeme konečně oslavit ty Vánoce v druhé polovině dnešního večera. Takže tak, už to nezdržujme, někdo chce už čůrat. Já taky. Meček, tady velmi zajímavé artefakty. Je tady taková série vánočních ozdob ze špuntů od různých značek vín. Jsme se bavili s designerkou, ano, vypila to, ještě to bylo malinko vidět. Počkej, na kom, na těch špuntech nebo na designérce? Byla unavená, ale šťastná. To jsme všichni. Hele, tady jsme my, podívej, člověče. Já jsem jednou jel vlakem na Slovensko. Ty vole, to jsme fakt my. No, a bavil jsem se tam s jedním chlapíkem a on vyprávěl, že vždycky na Vánoce jezdil za rodičema. A že se to přerušilo před rokem a že už nikdy za nima nepojede. A že se to stalo u vánočního stromečku, že tam přišel a byl ozdobený vánoční stromeček. A byly tam právě takovéhle věci. No. Akorát, že místo Rudiša Malijevského tam byl Vladimír Mečiar. A tak si uvědomil, že už teda nechce slavit s rodičema Vánoce, možná mu to prospělo, možná tím dospěl zároveň, že... Hele, a Igore, tady, víš, já mám rád ty vlaky, jo, tak tady někdo přijel mnohokrát a jel trasou Praha-Kolín. To je samá Praha-Kolín. A není tam zpáteční nějaká? Zpáteční sleva Praha-Kolín. Zpáteční sleva Praha-Kolín, zpáteční sleva. Co dělá někdo furt v Kolíně? Na Drýmném. Každý den v Kolíně 8x. No jo, 117 korun. Zvláštní. To je docela pěkný. Pojďme tedy dál, já si myslím, že už... Ale ještě tady dal někdo nějaký punčocháče. Mm-hmm. Jo, ne, a na to jsou pověšený, to jsou asi z toho vlaku punčocháče. To jsou punčocháče z vlaku Praha Kolín. No, tak to je docela zajímavý. Teda. Osmičky. Jo, a taky tady jsou zuby, které svítějí, když by tady bylo takový to UV světlo, který vám ukáže, jestli prostě jste šťastný nebo ne. Když se to rozsvítí. A tohle je z rádia, ne? Taková cívka. To se za Němců nesmělo být v rádiích. To je z televize. Jo. To za komunistů nesmělo být v televizi. Jsem mohl zeptat tatínka, on je elektromechanik. No. A ne, pojďme dál. My bychom rádi přivítali vzácného hosta, spisovatele, filozofa Michala Ajvaze. A velký potlesk.
moc rádi, že je tady s námi. Já tady předám takhle mikrofonu. Autora celé řady knih, já asi vyjmenuji jenom ty, co jsem četl, Příběhy starého varana, povídky, potom asi následoval Druhé město, Tyrkisový orel a pak už se trošku ztrácím v těch novějších, to si budu teď muset doplnit. Poslední je Lucemburská zahrada. Ano, ta vyšla teďka na podzim, že jo? Ano, ano. A já jsem se jenom chtěl zeptat, protože já vlastně, když jsem četl ty romány Michala Ajvaze, tak asi tak od 10. stránky jsem se začal velmi intenzivně soustředit a od 20. stránky jsem si to začal malovat, protože ty texty jsou velmi propracované, zejména u těch jakoby rozsáhlejších prozaických děl. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli když píšete ty romány, tak jestli máte třeba nějaký graf nebo nějakou strukturu, kterou následujete, nebo jestli to všechno držíte v hlavě jako šachista Fischer, nebo... No já si to už musím taky kreslit, protože jsem se v tom párkrát jako ztratil. Já většinou jako píšu takový, jako někdo něco prožívá. Teďka je to třeba nějaký spisovatel a začne psát nějaký román. A teďka si říkám, no já bych jako mohl trošku napsat, o čem ten román je, tak prostě teďka tam píše, ono se to jako rozrůstá, je to prostě nějaký ještě delší než to původní. A teďka v tom románu vystupuje nějaká další postava, která zase začne něco jako vyprávět a tak říkám, tak řeknu třema větama, co jako vypráví a říkám, no to je škoda, jen tak to nějak ještě trošku rozvedu, takže vlastně vznikne jako třetí rovina, tam zase někdo začne něco psát nebo vyprávět a teď já už jako sám vlastně teďka nevím, v který rovině jako jsem. A teďka prostě tam jako řeknu, no tak on by mohl tady, ten by, tady ta postava by mohla potkat tady tu postavu, že jo, a prostě řeknu, a píšu, jak se potkali tohle, a říká, ježišmaraj, tady ta postava, ten je od roviny jako vejš, jo, ta tam vůbec jako nepatří, takže jako opravdu si dělám takový trošku jako grafy, no. A vypadá to teda jako grafy, jo, nebo jak si to máme představit? No, abych věděl, je to taková jako schody do bazénu, takhle dolů a potom na druhé straně toho bazénu zase nahoru, je to prostě... Do bazénu pod hladinu, jako pod vodu, jo, takový pod vodu. No, jako, jak je hluboký ten bazén třeba? No, tak má to tak jako 10 schodů, tak jak může být hluboký. No, tak takže já bych to viděl tak jako metr, no, metr no, 60, jako, tak jo, jo, takže jo. Jako v akce, kam chodíme si gorem do té sauny, tam je taky takový bazén. No, tak já jsem tam byl naposled... No. Já jsem tam byl prostě jako dítě, tak to jsem tam nestačil, tak já už si to tak nepamatuju. Já si to pamatuju takhle teda nějak. Je nutný umět plavat teda, když se člověk čte tvý romány? No, jako je lepší si říct jako nějaký potápěčský prostě ten výstroj, no. Nebo nějaký kruh. Kruh, jo. No ne kruh, to by se člověk nedostal na ty spodní roviny. Nebo kruh, ale pak si ho propíchnout. No, v tom kruhu se hlavně... No hlavně v tom kruhu, já jsem četl, že se v tom člověk občas nějaký děti utopí, jakože, takže, jako, nebo lidi, jakože no, se jak převrhnou ty, co neumějí plavat a tak, no nic. Tak já myslím, že někdo se utopí s kruhem, no. No takže my necháme Michala Ajvaze číst povídku. Kolik má, jako, jak hluboký je bazén téhle povídky, kolik tam je schodů? Ne, jako ty bazény, ty jsou jako v těch románech, tady jako ty povídky, to až potom se to začalo tak jako rozroustat, jako do těch bazénů, jako když jsem psal povídky, tak to je tak jenom tak jeden schůdek, jeden, dva schůdky. Takže takový to čvachtací, no, takový to v létě, jenom když se člověk chce... Brouzdaliště se tomu říká. Brouzdaliště, no. Michal Ajvaz. Tak já vám předem musím tý povídce něco říct. Já jsem totiž tady od pánů dostal takový mail, že, jako, že by bylo dobrý, kdyby se to nějak týkalo jako nějak Vánoc, ta povídka. Jako, sice jako tak říkali, jako, že, teda, že to není potřeba, ale nějak jsem to vycítil jako nějakou skrytou hrozbu. A tak prostě já teďka, jako já mám ten problém, že já jsem ty povídky psal někdy před 20 lety a pak jsem začal psát ty bazény, jo, a pak už jako, já teďka nevím, jak se ty povídky píše, abych klidně nějakou jako napsal novou, ale já taky jsem na to neměl čas, no, ale tak prostě mě napadla taková věc, že bych se mohl podívat do té knížky povídek, kterou jsem napsal, jestli by nějaká nešla takovým jako snadným způsobem předělat na vánoční povídku. No a tak jsem tak jako s potěšením zjistil, že jako by se dali na vánoční povídku předělat úplně všechny. Jako snadno teda. Tak jsem si řekl, pak jako nějak udělám třeba celý znova, vydám to znova jako nějakou vánoční knížku. A vybral jsem teda takovou jednu povídku, která byla jako vlastně ještě snadnější než ty ostatní, do kterých bych musel dopisovat sníh a tady v té už jako je sníh, tak prostě tak uvidíte, nějak jsem jako... Takže vánoční povídka. Jmenuje se to Moře a má to teda podtitul Vánoční povídka.
Bylo pozdní odpoledne 23. prosince. Jel jsem na lyžích v hlubokém předklonu po strmém nájezdu z Kokanského můstku v husté mlze. V ní jsem viděl jen pár metrů před sebe. Jel jsem už dlouhé hodiny a nevěděl jsem, kdy přijde odrazová plocha. Ohlédl jsem se, za mnou vystala v mlze postava klokana na lyžích v přilehavé růžové kombinéze. Vzdálenost mezi námi se pozvolna zmenšovala, hrozilo, že dojde ke srážce, kterou bychom asi při této rychlosti nepřežili. Jaká nesmyslná smrt, zemřít při srážce s klokanem na Skokanském můstku a ještě k tomu den před Štědrým dnem. Zvíře se hrozivě blíží a pak, když už cítím ťukání do konců svých lyží, náhle končí nájezdová plocha, automaticky se odrážím, bleskorychle napřímo jí tělo a už letím plynulým obloukem do mlhy. Klokan vyletl těsně za mnou. Dostal se se mnou na stejnou úroveň, takže jsme letěli těsně vedle sebe. Měl trochu potíže s klasickou pozicí, protože nebyl s to připažit přední nohy k tělu a taky nevěděl, co s ocasem. Teprve teď, jak mu vlál mezi lyžemi, jsem si všiml, že má na něm nasoukaný pletený návlek s bambulí na konci. Ale musím uznat, že to na klokana zvládl celkem dobře. Jak tak letěl vedle mě, otočil ke mně hlavu, chvíli se na mě díval přes lyžařské brýle a pak z ničeho nic povídá. Jak jste to vlastně myslel s tím mořem? Cože, s jakým mrožem, říkám udiveně. Kolem uší mi svištěl vítr a tak jsem rozuměl s mrožem místo s mořem. S mořem, zakřičel klokan do větru. Všiml jsem si, že hodně vašich textů končí tím, že hrdina sedí na břehu moře a poslouchá šumění vln. Byl bych rád, kdybyste mi vysvětlil, co jste tím myslel. Já nikdy ničím nic nemyslím, řekl jsem podrážděně. Nepíšu žádné alegorie. Ale proč se o to vlastně zajímáte? Píšu o vašem prozaickém díle diplomovou práci. A tak jsem se vás chtěl optat na některé věci, když už jsme se tady setkali. Musím přiznat, že jsem se cítil polichocen. Tak mé spisy jsou populární až v Austrálii. Chudák klokán neváhal připnout si lyže a rozjet se po strašlivém Skokanském můstku, jen aby si mohl promluvit se svým oblíbeným autorem. Zeptal jsem se klokana s jihlým hlasem. To se vám to, co píšu, tak líbí, že jste si mé dílo vybral jako téma diplomové práce? Ani ne, pravil klokan ležérně. Vybral jsem si vás, protože vaše psaní je jednoduchá záležitost pro strukturní rozbor. Vycházím z postupu melbournské strukturalistické školy, k jejímž slavným představitelům patřilo i několik klokanů, určitě jste o některém z nich slyšel. Ty vaše prózy jsou totiž všechny na jedno brdo. Na začátku se vypravěč setká s nějakým podivným zvířetem, pak obvykle dojde k zápasu a na konci se objeví něco beztvarého a neurčitého, čem se všechno rozplyne, mlha nebo moře, na které se hrdina dívá a prožívá snad přitom nějakou extázi nebo co. Je to pěkná nuda. No jo, vy klokani tomu rozumíte nejlíp, odsekl jsem. Používání argumentu ad hominem je známkou toho, že jsme v úzkých, konstatoval klidně klokan. To mi přišlo k smíchu. Jaké pak ad hominem? Ho, ho, ho. Snad argumentu ad kenguru. Takový argument logika nezná, vymýšlíte si hlouposti. Ale myslím, že nemá smysl, abychom se dál bavili na této úrovni. Přečtu vám, co jsem o motivu moře ve vašem díle napsal a vy mi na to řeknete svůj názor. Rozepnul si na prsou zip kombinézy a začal z ní vytahovat složené papíry. Musel je pevně držet, protože se prudce třepetaly ve větru. Z mlhy vyvstala děsivá skalní stěna a už se zdálo, že se o ní roztříštíme, ale těsně jsme ji minuli, zavadil jsem o ní ramenem. Klokan se hrabal v papírech a ničeho si zřejmě ani nevšiml. Konečně papíry seřadil, otřel si prackou námrazu z lyžařských brýlí, odkašlal si a začal číst. Mohli bychom tedy na závěr říci, že motiv moře tu představuje ono schellingovské nerozlišené absolutno, které Hegel v předmluvě k fenomenologii ducha přirovnává k noci, v níž jsou všechny krávy černé.
die Nacht worin, wie man zu sagen pflegt, alle Kühe schwarze sind. Právě na motivu moře se nejzřetelněji odhaluje autorovo estetické ztroskotání, které však je v poslední instanci také a především ztroskotáním etickým. Autor nemá dostatek schopnosti rozvíjet zápletku zevnitř a dovést ji vnitřním rozvojem k organickému završení. Tento nedostatek vnitřního rozvoje tématu je nahražen právě onou lacinou nerozlišenou jednotou, jejíž dosažení nevyžaduje žádný výkon, jednotou, která se hodí na vše a která je vždy pohotově po ruce. V tom okamžiku nás předletěla na lyžičkách Vakomiš. V obou rukou držela nákupní taštičky, z nich vyčnívaly dárky ve vánočním balení, pečlivě ovázané barevnými stuhami. Nazdar, zapištěla přičinlivě na Klokana. Nazdar, řekl Klokan blahoskloným tónem ředitele podniku, který mluví s uklizečkou, a pokračoval v četbě. Jak jsme řekli, je toto estetické ztroskotání ve svém játře ztroskotáním etickým. Je to nedostatek pravé humanity a nedostatek lásky, který nedovoluje autorovi, aby přistupoval ke svým postavám jako k živým samostatným individuím a ptal se po vnitřních možnostech jejich rozvoje. Ve všezahrnujícím nerozlišeném absolutnu dochází k nivelizaci hodnot a ačkoliv se tento postoj vydává za jakési všeporozumění a všelásku, je třeba vidět, že toto všeobětí je jen druhou stránkou cynismu, s nímž je vnitřně totožné, ba je opovržení hodnější než sám cynismus v čisté podobě, neboť ten alespoň nepředstírá, že je něčím jiným než je a nešíří tak zmatek v říši hodnot. Chvíli jsem jenom supěl vsteky. Hlavně nad tím hlubokomyslným ba, než jsem se zmohl na to, abych něco řekl. Já ti dám ba a australská obludu. Říkat, že všechno je v noci černé, je možná laciné a nevyžaduje to žádný výkon, ale výkon vyžaduje dostat se do té správné noci, blbečku. Klokan zůstával stále klidný a zjevně se bavil tím, jak se rozčiluju. Když jsem skončil, řekl povýšeně. No jo, ty se pokládáš za básníka, který táhne dlouhou posvátnou nocí ze země do země a pojmenovává přicházející bohy. Kde si myslíš, že žiješ? Ve Štiftu v Tübingen? Rozlídni se trošku kolem sebe, kamaráde. Na téhle noci nic posvátného není. Pokládáš šelesty, které se ozývají ve tmě za rodící se tóny nějaké nové univerzální symfonie, ale ve skutečnosti je to jen pobublávání chaosu. Potřeboval bys ještě moc věcí ujasnit. Jestli chceš, někdy ti to všechno vysvětlím. Řekl jsem, nová jednota se vždycky rodí z chaosu a její tóny zpočátku nelze odlišit od zvuku rozpadání a zmatku. V tomto smyslu je tedy i chaos posvátný, když už bych měl užívat tvé patetické terminologie. Ale takovým jemnostem Klokani nemůžou rozumět. Tak se oběž, příteli, smál se Klokan. Když je podle tebe všechno posvátné, tak je přece jedno, co uděláš. Taková sebevraždička je taky posvátný kousek. Myslím, že ještě posvátnějším činem bude, když ti rozbiju čenich. A poslouchej, co měly znamenat ty řeči o humanitě a lásce. To si vykládej někde v Austrálii. Co ty víš, jaký já mám vztah k lásce? To by se zdivil. Chodím teď zrovna s jednou dívkou, která shodou okolností předtím nějaký čas chodila s tebou. Ta mi o tobě vyprávěla věci, to jsme se nasmáli. V Sydney to vykládám na potkání, všichni se strašně baví. Je z tebe chudinka otřesená ještě dneska, dalo mi práci, abych jí trošku postavil na nohy. Také mi pořád říká, jak je šťastná, že mě poznala, že jsem úplně jiný než ty, že až se mnou začala doopravdy žít. Říká, že jsem něžnější a ohleduplnější a že nejsem tak ošklivý jako ty. Taky po sexuální stránce jí líbí, vyhovuju. Strašně mě miluje. Pletla mi tenhle vánoční ocasní návlek. A zamával radostně a vítězoslavně ocasem v návleku. Ať už jej pletl kdokoliv, musel si s ním dát velkou práci. Vzorek na návleku zobrazoval vločky sněhu, zelené větvičky se svíčkami a betlémské hvězdy. Jak Klokan mával ocasem, ztratil rovnováhu, začal se nebezpečně kemácet a
a musel rychlým máváním krátkých předních nožiček vyrovnávat rovnováhu. Sadím se, že tobě nic takového neupletla, vykřikoval rozjařeně. Jeho klid byl najednou ten tam. Jak by mi mohlo uplést ocasní návlek, když nejsem klokan, ty blboune, zařval jsem. Klokan se však dostal do euforie, máchal ocasem a výskal. Není klokan, chacha, nemá návlek. Bloudí dlouhou posvátnou nocí a nemá návlek. Všichni klokani jsou černí, hurá. Všichni klokani jsou smrtelní, Schelling je klokan, tedy Schelling je smrtelný. Hyb, hyb, kdo bude dřív dole? A začal mě poštuchovat prackou, přitom se pořád řechtal jako šílenec, vykřikoval už jenom jednotlivá slova. Absolutno, návlek, krávy, Schelling. A při každém slově mi dal do zatránu ocasem, zatrčeným ve vánočním návleku. Strčil jsem do něho loktem, klokan se zapotácel a chvíli krauloval, aby nabil rovnováhy. Přitom se pořád kuckal smíchy. Pak mi dal ránu prackou, až se mi zatnělo před očima. Teď jsem zase já musel mávat rukama, abych udržel rovnováhu. Kopl jsem do něj a on mě praštil současně ocasem do nohou a prackou do hlavy. Letěl kolem na lyžích kivy v pruhované lyžařské čepičce a volal nadšeně tenkým hláskem. Do něj, klokané, nandej mu. Pak zmizel v mlze. Doufám, že kolem nepoletí ještě pštros, pomyslel jsem si. Tak jsme se nějakou dobu šťouchali a strkali, až jsme se unavili a nechali toho, letěli jsme vedle sebe a těžce jsme oddychovali. Klokan se pořád pro sebe tiše pochechtával. Bylo mu to už samotnému trapné a snažil se tvářit vážně, ale co chvíli to nevydržel a vyprskl smíchy. Počase začal klesat, protože byl těžší a nakonec mi zmizel v mlze. Letěl jsem sám, netušil jsem, kde dopadnu. Doufal jsem, že se snesu na opuštěný břeh chladného moře, kvůli kterému se mi klokan tak vysmíval. Ale po levé straně vyvstala v mlze hladká skleněná stěna jakési budovy. Natáhl jsem ruku a přijel jsem konečky prstů přes chladné sklo. Za okny byly kanceláře osvětlené zářivkami. Zahlédl jsem ženu skloněnou nad psacím strojem. Napadlo mě, že by to mohla být budova strojimportu v Praze na Olšanech. A skutečně, když jsem klesl ještě níž, poznal jsem, že letím nad zasněženou Vinohradskou třídou. Měl jsem okna bytů, ve kterých svítily barevné elektrické svíčky na vánočních stromcích. Z hádky s klokanem se mi rozbolela hlava a tak jsem s rukou shrnul sníh z jedné okenní římsy, rozetřel jsem si její po čele a užíval si příjemný pocit chladu. Po nějaké chvíli jsem klesl níže a protože oblouk mého letu byl shodný se sklonem ulice, letěl jsem dost dlouhou dobu ve výšce asi 1 metru nad chodníkem. Kolem mě proudil dav lidí, kteří scháněli poslední dárky, automaticky se přede mnou rozestupovali, jako by mě ani nevnímali. V rozsvícených výlohách se lesklo zlaté jmelí a stříbrné řetězy. Blížil jsem se k dlouhé frontě, která stála u velké laminátové nádoby z kapry a v jednu chvíli to vypadalo, že do kádě narazím lyžemi, ale nakonec jsem jí minul a přeletěl jsem těsně nad stolem, na němž ten okamžik jedna z ryb právě rezignovalně čekala na ránu palicí. Na špinavý sníh jsem dopadl před budovou rozhlasu a svou jízdu jsem zakončil Kristiánkou před prodejnou zeleniny na rohu ulice. Přede mnou se tyčilo v mlze Národní muzeum jako smutný zakletý zámek. Hodil jsem si lyže přes rameno a zamířil jsem přes ulici do Bystra Severka, které tu nedávno dřídili. Lyže jsem opřel dole o zeď a vystoupil jsem do prvního patra. Zavadnul na mě teplý vzduch s vůněmi kávy a purpury. A i hned jsem pocítil příjemnou únavu a malátnost, ale přece jenom jsem se raději nejdřív zeptal číšníka, jestli se v jejich podniku náhodou neobjevil klokan, vakomiš, kivy nebo nějaké jiné zvíře z Austrálie nebo Nového Zélandu. Teprve když mě číšník ujistil, že tam žádné takové zvíře nevkročilo a že by je tam ani nepustili, objednal jsem si grog a usadil jsem se k oknu. Popíjel jsem horký grog a bylo mi dobře, přestal jsem se dokonce zlobit i na klokana. Kdyby se tu objevil, potřásil bych mu prackou a popřál bych mu šťastné Vánoce. Pozval bych jej na skleničku, mohli bychom se spolu opít. Díval jsem se oknem
na svítící hvězdy připevněné sloupům zářivek, na velkou chladnou pavučinu zasněžených kolejí na hlavním nádraží, na tajemné prázdné vlaky odstavené na vedlejších kolejích, začal jsem se už těšit na další výlet, který uskutečním hned po novém roce, a pokoušel jsem se uhodnout, s jakým zajímavým zvířetem se setkám tentokrát. Kdyby tak člověk byl Indián. Vždy pohotový a předkloněn ve vzduchu na pádícím koni. Stále znovu by se zachvíval krátkými otřesy země. Až by pak nechal ostruhy ostruhami. Nebo žádné ostruhy nejsou. Až by pak odhodil uzdu, neboť žádná uzda není. A zemi jak hladce vysečenou step by před sebou už skoro neviděl, již bez koňské šíje a hlavy. Ježet jak hatá titla po stepích velkolepých výtopit rytmem kopit utíká bez údidla. Chtěl bych být a ta titla mít místo kopit křídla, být opět rytmem kopit utíká bez údidla. Ježet jak hatá titla po stepích velkolepých být opět rytmem kopit utíkat bez údidla. Chtěl bych být
Já bych teď rád uvedl Jaroslava Rudiše, jeho text, který se také bude týkat Vánoc, pochopitelně. Ten text má název Kill the Barbie a to v překladu znamená něco, tak nějak, kde bych šel po tom obsahu, spíš po tom smyslu zabij panenku. Jaroslav Rudiš a jeho takové spíš technovánoce bych to nazval. Pro ty z vás, kteří v této době rozpočtové zodpovědnosti hledají práci, tak se zároveň dozvíte, kolik se platí za sázení vánočních stromečků. To je pravda. Teď jsem si mám vyrazil zub. Tak já teďka přečtu povídku, která je stará asi 7 let. Jo. Já jsem ji tak jako zremixoval lehounce. Jmenuje se Kill the Barbie, ale pan Vicky Šoky včera přejmenoval na Srnky tančili s náma, že mu to přijde jako lepší název a ono to možná je pravda, tak já děkuju panu Šokovi, že to je pravda. A ta povídka je pravda, my s Igorem zjišťujeme, že většinou prostě ty povídky prostě jsou pravda. A že se trošku odehrála tahle ta povídka, ne, samozřejmě neřeknu nikdy do jaký míry, ale má reálný základ a já děkuju teda té slečně, která se mnou tenkrát jela a vyprávila svůj život nějakému klukovi, který to nechtěl poslouchat na trati číslo 292 z Hanušovic do Jeseníku před těmi asi 7 lety a já jsem prostě to pak musel hnedka zapsat, ten její život a vlastně pak jsem mi potkal ještě jednou na nějakým koncertě Prizně z Jeseníku a od té doby jsem už je nikdy neviděl. Já jenom doufám, že je jako v pohodě. Jo. A taky bych jí to takhle věnoval a vlastně ani nevím, jak se jmenuje, tak do Jeseníku. A teďka mě dobře poslouchej. Na párty je úplně nejkrásnější ten okamžik, kdy všechno skončí. Kdy vyjdeš ven a malinko se ti zamotá hlava z toho čistého vzduchu, co je kolem, ale ty to, ty vole, ustojíš. Ani se nezapálíš cigáro, ani nedostaneš chuť na brko, nic takovýho, ty vole, nebe už je modrý, slunce ti volí z nerty, ale jenom trochu, takže to nepálí a hudba už dávno nehraje, ale ty ji pořád slyšíš všude okolo, ve stromech, v keřích, v sobě, v té igelitové tašce v odpadkovým koši a do toho ti zpívají ptáci. Zavřeš oči a furt to cítíš a víš, že tohle je ten nejkrásnější okamžik, co jsi v životě zažila. Chceš to natáhnout, co nejvíc to jde, jenže pak někde zatroubí auto nebo někdo vedle tebe řekne, ty vole, to je krása, co? A je to v prdeli. To ano praskne a všechno je pryč, cvak, jako když cípneš cigáro. Ale tobě to je jedno, protože ty si ten okamžik zažila a ty víš, že nic nejde protahovat do nekonečna. Ten okamžik je krásnej. Je to víc než všechno na světě. Pokaždý si to dokážu vybavit, pokaždý, ty vole, když mě někdo nasere, vojede, nakopne, třeba na pracáku, jo, nebo na sociálce, nebo na ulici, nebo fízlové. Já se vybavím ten okamžik a je mi dobře. A vím, že si ho budu umět vybavit i v ten okamžik, až mi nebude 22 jako dneska. Až třeba budu stará a tlustá a blbá a budu sedět jako bába někde na lavičce v parku s ohnutýma zádama a čekat, až se můj starý vypotácí z Lidlu. I tenkrát budu vědět, že vzpomínka na tenhle okamžik mě zachrání. Když jsem poprvé utekla z baráku, bylo mi 13. Hledali mě týden a já byla přitom v Jeseníku na nádraží. Kousek od baráku, kde jsme bydleli. Byla jsem schovaná v takovým malým domku u výhybek, co v něm nádražáci skladují bordel, starý cedule, lopaty, krabice ještě s německýma nápisama. V noci jsem chodila k pumpě pro vodu a do zahrady pro jabka a koupala se nahatá v řece. A přes den poslouchala ty vlaky a představovala si, kam jako jedou a přála si nasednout a být najednou někde úplně jinde, jenže jsem se nedokázala z toho Jeseníku tenkrát pohnout. Víš, jako odejít. Ale možná jsem hlavně nechtěla, aby mě někdo našel. Třeba ten mámin chlap, myslím, jako náhradní fotr. Ne, že by po mně přímo jako šel, mě úplně stačilo, že se na mě tak díval. Jednou v noci spím a najednou mi je strašný horko. Se probudím a on stojí vedle mojí postele a zírá na mě. Usmál se, tak nějak divně křivě, tak jsem ho nakopla. A utekla jsem k mámě, seřvala ho, on jednu vrazil a mě druhou. Ale víš, co je zajímavý? Tu noc jsem to poprvé dostala, proto mi bylo takový horko, víš. Najednou jsem prostě byla ženská, já v Jeseníku. Břichom se mi kroutilo bolestí, trvalo to 3 dny. No, asi nemůžu být normální po tom všem, já vím. A když to přešlo, tak jsem zdrhla. Nakonec jsem se domů vrátila sama. Nechtěla jsem v tom mámu nechat a pak jsme od něj utekli obě. Rok jsme na dveřích neměli naše jména, aby nás nenašel. A jednou si máma koupila noviny a zjistila, že už nás nenajde, že ho sejmulo auto,
Byla to dodávka s mlíkem, psali v těch novinách. Jsem si myslela, víš, že si máma oddychla jako já, protože ji pořád mlátil, ale máma se normálně rozbrčela. Co je, říkám? Nic, říká máma. Tebe to vzalo, jo? Ale ne, to byl hajzl, ty vole. Já vím, řekla máma, ultra hajzl. Na to máma nic neřekla. Zapálila se cigaretu a já si taky zapálila a od té chvíle jsme obě kouřili. Ale já věděla, jaký ta zpráva sebrala. Možná tajně doufala, že přece jenom tu naší adresu najde, i když by ten život byl peklo, no a pak jsme brčeli v obě. Máma si pak už nikoho nenašla, že prej za to žádný chlap nestojí. Já ji docela rozumím. Hele, ale neber si to osobně, jo. Máma teďka bydlí sama v paneláku v Jeseníku. Bydlel jsi někdy v paneláku v Jeseníku? Všichni jako by nebydleli vedle tebe, ale s tebou. Vo všech sousedech jsem věděla, kdy přijdou z práce, kdy se pohádají, kdy si to rozdají, jsme si na to nemohli zvyknout. Tak to neposlouchej, říkala moje máma. Já to taky neposlouchám, ale máma kecela. Já ji několikrát přistihla, jak sedí u zdi s hrnkem u ucha a poslouchá, co se děje. Zvlášť potom, co ji vyhodili z práce a neměla co dělat. No a pak začala hrát tu dámu. Se mnou, se sousedkou a hlavně sama. Máma ji hraje furt a hraje ji zatraceně dobře. Já myslím, že kdyby bylo nějaký mistrovství světa v dámě, máma by ho vyhrála a byla by slavná a bohatá a byla by v televizi. Hele, fakt, vymydlila by tě za minutu, frajede, i když máš vysokou školu, máš jiné. Mě škola nikdy nebavila. Ale jednu věc jsem se tam naučila. Naučila rvát se. Jednou jsem zmátila jednoho kluka. Hele, nikdy bych nevěřila, že mám v sobě takovou sílu. On na mě šáhnul, na prsa, rozumíš? A tak jsem mu říkal, co mi šáháš na prsa, ty debile? A on mi šáhnul na zadek. Tak jsem mu řekla, co mi šáháš na zadek, debile? No a pak to dostal. Vyletěla jedna ruka, druhá ruka, úplně automaticky, jestli mi rozumíš. A když ležel na zemi, tak jsem mu ještě nakopla, víš, kam myslím. S mámou to bylo fajn. Jsme si povídali u oběda vždycky a taky se smáli a kouřili a pomlouvali sousedy a chlapy a nakonec i sami sebe. A vždycky v neděli po obědě jsme si lehli v obýváku na zem a poslouchali rádio, pohádky na Praze, jestli víš. Dotýkali jsme se hlavama a já měla pocit, že se nám proplítají vlasy, že spolu úplně srůstáme. Dívali jsme se do stropu, usínali jsme, probouzeli se a to rádio furt hrálo. A všechno probíhalo tak nějak jako zpomalený, v takovým divným polospánku, jestli mi rozumíš. A když si na to vzpomenu, tak taky vím, že to bylo krásný. Jenže akorát někdy to kurva bylo krásný až moc a tak jsem zdrhala. Později máma už ani nevolala policajty, věděla, že se nakonec vždycky vrátím. S mámou se máme rádi, i když se někdy hádáme. Já teďka bydlím v bytě po babičce na druhém konci města, ale chodím za ní. Furt má o mě nějakou starost. Že jsem prý měla zůstat ve škole nebo si dodělat maturitu, abych pak jako někde prodávala v krámě za 5 000, jo. Tak blbá přece nejsem. Prodávat za 5 000 můžu i bez toho. Hele, já se umím o sebe postarat a nikoho se nemusím doprošovat, jestli ti jde o tohle. Jsem makala v pekárně, dělala jsem za barem, no a teďka třeba sázím stromky. Musíš tam být už 6, jinak tě vyrazej. Ale za smrček máš 2 koruny, za borovičku 2 pade a nejlepší jsou kamaráde modříny. Za ty jsou kačky 3, ale modřínu je málo. Já mám les ráda, je to tam skvělý čistý vzduch a tak. Ale minulý týden jsem si zlomila zub. Tenhle, podívej. Tak, prostě mi sjela noha po rejči a už to bylo. Spadla jsem na zem jako šiška a všichni se smáli, a mně to bylo jedno. Za den mám 2 kila, takže na cigára mám a na muziku taky. A víc člověk nepotřebuje. Navíc stejně brzy někam vypadnu. Kam? No prostě někam. A teďka mě dobře poslouchej, jo. Nejvíc na světě miluju Holanďany. Nemyslím jako chlapy, i když jsem se jednou s jedním vyspala. Byl můj první, nebylo to špatný, jen takový jako moc rychlý, jako když tě přejede pendolino. Ale právě o tom to možná je, ne že by jinde nedělali dobrý techno, ale Holanďani jsou nejrychlejší na světě. Indian říká, že to je tím, že jich tam žije nahromadě tolik, víš, že se tak mačkají, že mají zrychlený srdce, nemocný trochu, že musí skládat i rychlý techno. Vysoký tlak rovná se vysoký tempo. A víš, kde dělají nejpomalejší techno na světě? No, na Islandu přece. Indian říká, že to je tím, že jich tam je tak málo, že tam je taková kosa. Hele, já neznám nic lepšího na dojezd než islandský techno. Islanděni jen tak šumějí a nekopou, víš, jako by ani nebyli. Kdo je Indian? No DJ ne, kámoš, ostrej kluk. Indian taky říká, že není důležitý, co hraješ, ale jak to hraješ, jak to sázíš, víš, jaký valíš beaty.
a kam je valíš a komu je valíš, že musíš pořád myslet na lidi, milovat je. Asi má recht. Hele, oni teďka říkají, techno je mrtvý, jo, ale oni kecají. Stejně jako politici, co mají plnou pusu keců o svobodě a demokracii a pak na nás pošlou policajty, jako by jsme v tom lese na Čekteku někomu vadili. Ty vole, ty srnky tančily s náma, no nekecám. Jenže já měla pak 2 měsíce na zádech modřinu a s monoklem pod okem se musela stopovat přes celou republiku zpátky do Jeseníku, rozumíš? Techno tu je a bude. Říkaj, je mrtvý, ale to byl rok přece taky. A podívej, furt lezou z hrobu. Myslím Rolling Stones. A Indián, jo, tak toho jsem tajně milovala. Teď už to můžu říct, protože to je pryč. Má se svou Borkou dítě. Koupil si nový auto a rozkládací bazén na zahradu. Začal normálně makat, ale občas ještě hraje. Jednou jsme se spolu líbali s Indiánem a můžu ti říct, docela to umí. Jednou jsme si to i rozdali u něj na chatě. No ve třech. Hele, nebylo to špatný, ale já ty jeho borce prostě záviděla, že ho má celýho jen pro sebe. A nedokázala jsem se na to úplně soustředit. Pořád jsem se na ní musela dívat. A ta Borka blbá si myslela, že to dělám proto, že mě to jako rajcuje a byla z toho úplně hotová. A ten Indián si to myslel taky a byl taky úplně hotovej, ale já jenom žárlila a propichovala se mi očima. A druhý den ráno jsem mu to řekla, když šla Borka do sprchy. Ty vole, já tě miluju, jsem mu řekla. A on řekl, to přejde. Přešlo. Ale jen díky němu jsem zažila nejujetější párty mýho života. Nejujetější a nejhustší. Byl to můj nápad pojmenovat je Kill the Barbie. Víš, co to jsou barbiny, ne, když seš kluk. Prostě jsme se rozhodli, že na Štědrý den uděláme u nás kulturáku v Jeseníku party a řekneme lidem, ať vezmou všechny možný barbíny a panenky a mončičáky, co doma najdou. Že s nima budeme vevnitř házet, že je rošlapem a nakonec spálíme, víš. Že se tomu jako celému vánočnímu šitu vysmějeme, že budeme nejlepší na světě, nejchytřejší my v Jeseníku, my technaři, že to jako bude mazec. Hele, bylo to všechno moc dobře vymyšlený, až na jednu maličkost. Nikdo nepřišel. Jenom Indián, jeho Borka a já. Všechno jsme měli nachystaný. Jednohubky, pití, hulení. Všichni, co říkali, jak nenávidějí Vánoce, jak určitě dorazej. Všichni ty idioti nakonec zůstali sedět u těch pitomých stromečků a rozbalovali dárky a dojímali se a hráli si na city. Všichni vyměkli. Nenechali jsme se vycukat a Indián něco pustil. Šli jsme do toho a tancovali jsme sami pro sebe. Jenže pak to přišlo. A jeho blbá Borka si začala vymýšlet, že by taky radši seděla doma, čuměla na bednu na 3 oříšky pro popelku a jedla kapra. Indián se nenechal vytočit, jenže ona nepřestala rejpat. Začala u Vánoc a skončila u nich v posteli, že by chtěla jako jiný život a jinýho chlapa možná. A Indián, že se tam prej k ní chová trochu jako prase a pak ječela a nadávala možná to špatný hulení. Ale co vím, je, že Indián měl zůstat v klidu. Že ho to pak muselo samotného trochu mrzet. Hele, no není divný, když má borec modrou Borku. Hele, kdyby jí dal facku, jo, to se prostě stane, že kluk dá svý holce facku, facku beru. Tak to prostě někdy je. Ale čelíčko, svý borce, na Vánoce, ty vole. Borka spadla na zem. Hudba hrála v ostrýho handění. A já jsem najednou jako jediná přestala tancovat. Taky tam nikdo jiný nebyl. Indián se k ní sklonil a začal se jako omlouvat, že jeho to jako mrzí, jenže jí se valila červená, nechtěla nic slyšet, plivla mu do ksichtu a utekla a on běžel za ní, jeli do nemocnice. No a já tam najednou v tom jesenickém kulturáku zůstala úplně sama na té naší slavné vánoční technoparty. Tak jsem utřela tu krev a dala si panáka a ještě jednoho a pouštěla jsem si Indiánovi desky, nejdřív Holanďany, pak Angličany, pak taky trochu Němce a nakonec ty Islanděny. A tak jsem taky hulila a čekala, jestli přece jenom někdo nepřijde, ale nikdo nepřišel. Byla jsem sama v tom obrovském prázdném sále ještě po Němcích, kam barbíny ze všech škol schodí do tanečních a kam by mě nikdo nikdy normálně nedostal. Zůstala jsem tam celou noc a bylo mi dobře. Indián a jeho Borka teďka jsou spolu a mají dítě. Hele, možná bych taky někdy chtěla mít dítě, ale myslím, že na to je jednak spousta času a pak taky málo dobrých chlápků. Hele, a teďka mě dobře poslouchej, jo. To, že jsem se s tebou dneska vyspala, to neznamená, že tě miluju. Spala jsem s tebou, protože jsem s tebou chtěla spát, protože někdy je důležitý udělat něco jenom tak. Jenom tak, rozumíš? Udělal jsi vůbec někdy v životě něco jenom tak? Asi ne, co? Ne? Tak tohle
bere jako můj dárek Vánocům, rozumíš? Ale nic víc, jasný, tak hezký Vánoce. Díky moc. Thank you.
No, tak to nějak podpal, nějak romanticky, jo, si můžu. No jo, sirkou. No ne, zapalovačem to ne, jako můj tatínek zapaloval jednou zapalovačem a pak taky jsme volali ty hasiče. Hele, a máte nějaký jako zvyky doma na Vánoce třeba? Víš, můj tatínek je opravář televizí původní profesí a on vždycky na Vánoce všichni lidi, aby měli radost a měli tu televizi a byli taky jako hodný, tak vždycky jezdil opravovat ty televize. Maminka byla nervózní, že tatínek furt opravuje televize. A pak tatínek vždycky v 6 hodin přijel a říkal, musíme na sebe jít hodný. A pak dal pod stůl vždycky tu sekiru. My u nás v Českým ráji sekiru. No my máme takový zvyk, že no mají pod štědrovečerním stolem se dává sekira, aby tě jako někdo příštím životě, nebo ne, v příštím roce nezabil. Pak klíče, aby tě někdo nevykrát. Sekira? No ne. No to je normální zvyk v Českým ráji u nás. Plomit si nad popelkou v turnu. No tatínek je ze Sudet, tak já nevím, jako jestli to má. Dává to někdo s tou sekirou pod stůl? Dává někdo pod stůl sekiru? No. Tak to nějak je hodně. nějaký divoký trach. No já teďka nevím, jestli to náhodou není z rodiny od mámy, jako. Hele, ale je tam fakt sekira, nebo sekáček se tam dává, když mám na maso, když máma nemůže najít sekiru, no. Ono je vůbec divný, že máma vlastně má tu sekiru v té kuchyňské lince. Teď když na tím přemýšlej. Ne, maminka tím občas, když dělá sud, víš, tak rozsekne to koleno, tak ho roštvrtí a vaří tatínkovi ten sud, takže tak pak na to má tu sekiru, no, jinak ji nepoužívá. Fakt to nikdo nezná, jo, tohle, to je trzy. No ne, tak vždycky se jenom jako předtím osprchovat. To by taky, jo. Takový český zvyk. No a pak si slíbíme, že budeme na sebe hodný a pak se vzpomíná na dědu, třeba na toho Aloise se vzpomíná a na druhýho dědu, na ty, co už nejsou, se vzpomíná. No a pak se, je tam ta sekira, no. No a pak normálně Vánoce, pohádka v televizi. Koukáš na pohádky v televizi? Tři oříšky. Já nemám televizi. Já taky teďka nemám televizi a možná bych si kvůli těm pohádkám tu televizi koupil. No tak jo, tak kdyby někdo chtěl darovat Jaroslavu Rudišovi nějaký pěkný dárek k Vánocům, tak momentálně mu chybí televize a právě nastupuje sekir. Kapela Vobezdud. Vobezdud, bez sekir teda. No doufejme. Doufejme. Ale s kolíčkama. To taky je takový, jako teda, to mě taky teda něco, můžu se holek na něco zeptat, ty kolíčky vás napadly jako to má symbolizovat co, jako nějaký, jakoby, jako nějaký my jsme věděli, že zapomenete ty háčky na ten stromeček, tak jsme si vzali kolíčky, že bychom vám vypomohli. Jo, že byste si nám zase... Jo, takhle, to je všechno. Aha, to je všecko takhle, tak je to. Hele, vůbec dudi, vy jste vydali jednu desku a teďka vydáváte druhou desku, že jo, je to pravda? Jo, už asi rok vydáváme jednu druhou desku. Druhou desku, my to tady takhle připneme. A kdy vyjde druhá deska? Asi v březnu.
Zhruba, plus minus. Musím udělat obrázky. No ale včera ještě říkali, že to vyjde krátce po Vánocích. Dneska už je jako, včera bylo včera, dneska je dneska. Dneska. A jak se ta dneska bude jmenovat? V obizdu. Čili kde jsi, jo? Kde jsi, no. To byl takový hezký hit Dalibora Jandy, ne? Právě ten nápočest Dalibora Jandy. Já jsem si to říkal, to je pěkný, že ten český underground se vrací k takovým těm ikonám undergroundu. To nás těší. A takže necháme takže hrát. Ještě před finálem v obezdut a potom už si budeme rozdávat ty dárky, zpívat a maminka bude plakat. Přesně tak a tu sekeru dáme pod ten stůl, takže v obezdut. Možná budeš
věčný pláňa, vám všem, kteří jste dnes večer přišli do divadla Archa, popřát vám příjemné svátky a poděkovat také našim dnešním hostům. Přesně tak. Takže Vicky Šok, Vicky, pojď sem k nám. Michal Ajvas. Vůbec Dud. A Idiot Loci, herci Malého Vinohradského divadla, jsme velmi poctěni, že dnes předvedli kus ze svého kusu. To jsou oni, my jim moc děkujeme. Zároveň vřele doporučujeme celé jejich představení, které je poloimprovizované a nejbližší se bude hrát, tuším, 18. prosince, takže ještě do Vánoc to můžete stihnout. Takže to je Idiot Loci. Speciálně bych chtěl poděkovat Danu Krejbichovi, výtvarníkovi, který spolupracuje. Dan Krejbich, autor všech těchto obrazů.
A protože každý správný kompaktní celek, příběh, tak se na závěr vrací ke svému počátku, tak my bychom si teďka chtěli zaspívat tu koledu, kteří ti z vás, kteří to dnes stihli, tak už ji slyšeli v atriu, když nastupovali. Byla to ta známá píseň Tichá noc, svatá noc v kanonické čínské verzi. Úvodně Die Stille Nacht, teďka se to jmenuje Tien von Nien. Ano, my nevíme, co to znamená, nicméně Slabikově to přibližně vychází. A zároveň ti z vás, kteří ovládají základy čínštiny, tak samozřejmě slyšeli, že se nejedná o spisovnou čínštinu, ale o kantonštinu, což je dialekt čínštiny, jímž se hovoří v kantonu Hongkongu a přilehlých jihočínských provinciích. A co je zajímavé, tomuto nářečí, jak praví Wikipedie, mluvčí spisovné čínštiny nerozumí. My jsme zjistili, že dokonce ani mluvčí spisovné češtiny nerozumí, takže nemůžeme ani poděkovat. Zatím, Igore. Nemůžeme ani poděkovat té interpretce, protože její jméno tam bylo napsané ve spisovné kantonštině, kterou nejsme schopni interpretovat. Nicméně děkujeme Valerii Dvořákové, která nám aspoň přepsala tu tichou noc do znaků, jimž my rozumíme. Je to fonetický přepis a já bych chtěl jenom upozornit, že slova, která končí na ng, tak to g se nevyslovuje a to no je nosovka. Pojďme si to vyzkoušet. Na. Třeba pong, leng. Já bych chtěl upozornit ještě na druhou věc. My přesně nevíme, o čem se v té písni zpívá. Ano. Vy víte, že to je prostě modlitba napsaná v Rakousku, premiéra 1818. Nakonec takový hezký film o tom i byl. A tady třeba, že jo, tam se zpívá v Betlémě bdí a my jsme zjistili, že v čínské verzi se nevyskytuje slovo Betlém. My tedy nevíme, jestli to třeba není píseň oslavující narození Mao Tse Tunga nebo někoho úplně jiného. No, nicméně, necháme se unést, je to krásná píseň samozřejmě. On malý Mao Tse Tung byl podobně roztomilý jako malý Ježíš. Všechny děti jsou roztomilé, takže prostě tady jsem v Betlémě bdí se přeložilo jako Pan Ken Chu Pong Yun Ye. Jo. Což nám trošku Slabikovi nevychází, ale nějak si s tím poradíme. Já bych chtěl upozornit, že začínáme předehrou. Ano, a do té předehry my nesmíme zpívat a já speciálně do ní nesmím říkat žádné komentáře. A my budeme moc rádi, když budete zpívat s námi, my ten text budeme promítat. Foneticky já bych poprosil ten začátek toho textu a vy už si můžete tak jako v duchu si to frázovat, aby až opravdu začneme v té čínštině. Nebudeme to nacvičovat, je dost hodin, prostě půjdeme naraz, já věřím, že se všichni přidáte. Nakonec takže, Čína tady brzy bude. Takže v té první sloce, která to navazuje, tak si to tak nějak v duchu frázujte. Já jsem, Igore, ty to ani nevíš, dneska jsem tam na začátku stál a přišly 4 Číňanky do archy a já jsem si myslel, že přišli na kontrolu z čínského velvyslanectví, ale oni si to spletli s restaurací divadlo Archa, takže pak odešli. Ale tak uvidíme. Takže my zdravíme Čínu. Rozdělíme si mikrofony. A jdeme na to. 1, 2, 3, 4. Thank you.
My děkujeme odcházení EKG zase v lednu, v únoru, tady Farše, Igor Malijevský, Jaroslav Rudiš. Vůbec dud, jestli chcete ještě jednu písničku, tak jim zatleskejte a pak se uvidíme na baru. Jsem si z nudy vyplnila psychotest, nemám hledat toho jenž životem by měl mě vést, prý nenajdu ho pod kaštany, v cizí zemi, v údolí, v horách mezi malinami, ani jinde ve světě, a jestli nechci zůstat sama, mám se po něm porozlídnout. Na vzdálený planetě. Se dozvědět něco více o sobě, v testu hledala jsem prý se tu dovím, jaký jsem typ, letní nebo zimní, sangvinik či cholerik, ke mně se ale nehodí, jediná možnost dotazníku, jsem asi slepenec, ve sedmi trpaslíku, ke mně se nehodí, jediná možnost dotazníku.